Posral jsi to, no. Ok. Tak to je blbé. Janku, pojď to prosím tě vyřešit. Janku, chtěl bych ti říct, že respektíček, no. Prosím, děkuju. Nějaké hustej ty vole dneska. Však. No a já můžu chtít jít zabít. Já si myslím, že tady je bait, tady jsou další mimozemštění a když sem půjdu, seknu ho, tak tady budou další a byl by to průser. Z toho důvodu já dám asi Overwatch. A budu doufat, že ho sundáme takhle, no. Proč střílíte doleva, když vybíhá zprava? Jste normální? To je eskadra, ty vole, tohleto. To je eskadra. Dobře. Tam fouká. Vám fouká do hlavy, ty vole. Levá, pravá, kdo si to má pamatovat? To je. Pojď, typečku. Když máš tři, čau, čau. Dostat kryt za pět je jenom výhra. Já si myslím, že Tesíku jakoby ze záhadného důvodu seš živej, no, ještě furt. Jakoby ty zbroje už jsou docela znát, no, což je supiš. Já se tady bojím cokoliv trignout teď, takže já budu pomaloučkej a jenom asi si nabiju zbraní. Protože jsem člen elitní skvadry, to je jasný. asi neprobírali při cvičení strany, ale nebudu ukazovat na někoho, kdo si ve Rogue Traderovi nepamatuje strany lodě. To jo, to je pravda, no. Vím, že to je takový to starboard a tady ty pičoviny, to si prostě jde zapamatovat. Hele, už je po druhý léčí strásta, jo, Tesíku, měl bys mu dát nějaký dárek, podle mě, potom. Dnes jsme zpátky z oběda, žijeme. Jo. Na to, jak to vypadalo úplně ztraceně, ta mise. Tak to zatím docela jde. Tak, nikdo není. Už ta budova začíná padat. dobré. Tak jdem dopředu, no. Ale k tomu máme tady týpečka, na to jsem celou dobu totiž myslel, ku podivu. A ještě budeme čekat jedno kolo. Já půjdu pomalu, nepospícháme nikam. Bojím se jak svině. Ještě si dobiju. Dopředu nepatří snajpři, jen připomínám. Já vím, ale máš granát, no. Velitel mezi nás rozsévá pesimismus a pak se netrefujeme. Cože? Zíku, ty jsi to docela podržel tady. Vítám tě tady. Když tak proklikněte týpečka, dejte mu follow. Pokud jste rádi, že vám zachránil teď prdel. Xkomáci. Máš dostatě na chleba, čago? Kluci, tu ještěrku jsme si mohli vzít domů, do akvárka. Proč jste ji tak drsně uspali?
Ne, řekl jsem, že budu pomalu. Já nebudu strašně svůdný prostě furt to pušovat, ale ne. A všichni mají dostatek životů, tesíka bych mohl hýnout, ale za jeden život na to seru. Tak. Nikam nepospícháme. Jo, vlastně pospícháme, no se rozpadá ta budova. Dobrý, tak. Týpečku. Na to jsme čekali, jo, teda ty. Skrej se. Going ghost, přesně. Aj. Tak a díky tobě teď budeme vidět dál. Takže to jsou tři, teoreticky je můžeme spustit už teď. A jak je na tom strásta s tím hackováním? Ještě jedno kolo na přeprogramování, tak já nevím, jestli to spustím teď, doufám, že ne. Ne, super, příští kolo. To mohu přeprogramovat, to by bylo parádní. Já všechny asi dám sem. Zatím. Žádné přídavky se bohužel nekonají. Bystrým jedincům by mohlo dojít, že na to nejsou kapacity, když krademe benzín z mimozemských lodí. Od světové vlády jsme dostali seřváno a symbolicky jen kolem 30 dolarů. To je pravda, no, bohužel. A domluváme se se sektou, aby zařídila sbírku do svého programu. Hele, prostě peníze musíme vzít, kde se dá. Bojujeme o celou zemi. To, že prostě sockujeme u lidí a děláme ze sebe sektu, jsou prostě jenom desperate measures. No pojďte, pojďte. Puťa. Tak. Supiš. A teď to teda trignem, takže. Ideálně bych chtěl jít se strástou co nejdál, abych mohl zkusit hacknout ten stroj. Což nejdále koukám sem, tak to risknem. Účel světí prostředky, přesně. Pojď. Tak, Strásto, rád bych se tě na něco zeptal. I když nevím, jestli jsi vůbec jako příšetnej, jo? Eniky, Beniky, Kliky, B. Jo, nejseš. Dobře. Čete. Serem na Strastu. Jedničky vypnutí, dvojky kontrola nepřítele. Jste takový hajzlové, mě chcete vidět chcípnout normálně. Australiane, čau. Dobře. 59. Ne, nikdy. Nikdy. Risk tady není zisk, risk je tady, že ta hra prostě opíchá do zadku s velkou láskou. Tak jo. Takhle. A Šarvehu půjdeme po tom, co má tady. Jo, přesně po tomhle. Potřeboval bych tebe, jako aby se strefil. 68% na robota, ty vole, olbřímých rozměrů uprostřed místnosti jsem upřímně nečekal, ale budiš. Naštěstí si frajer. Bomba rush. Tak. Tak, já tady bohužel... Hele. To Tesík zase nemá kam střílet. A teď má squad sights, ne? Tady je vidět? Jakoby já to tady takhle spojím? Takhle. Haló? Ach jo. Dobré. Nevadí.
Týpečka teď prozradíme. Všechno chce granát, jo no. Všechno chce granát. Bomba. Pojď. Hej, on má ještě zadarmo ránu, to je kokot, ty vole, počum, to jak je hustej. Týpeček, ty vole, nahrad. X-ray neutralized. To je frajer, ty vole. To je frajer. Další součástky pro Tomáš Tevové, přesně. Anything else? Jsem spokojený. Takhle je to dobrý, typečku. Takhle je to naprosto v pořádku. Já se bojím, že něco trignu, ale... Zatím nemá vylepšený zbraně, takže to taky trošku sračkojt. A on běží podle mě za kámošema. Tamhle jsou, už je vidím. Oh shit, tady toho nemám rád. Oh shit. Dobrá. Nesmíme mít u sebe. Tady problém. Tady toho svináka. To má ještě granát. Tady Janek. Hele. Spravedlnost, že bychom ho přitáhli k sobě, to by bylo cool, ne? No tohle zrovna ne. Tohle bych potřeboval, no. To je jedna akce. To bych mohl když tak střílet. Já si myslím, že to spíš nevyjde, ale na zkoušku nic nedám. No tak kámo, ty jsi v prdeli. Jo, tomuhle se říká, jsi v prdeli. I'm going. Tak, ty stejně vlastně jako by nic jinýho. Já ty můžu dát někomu kolo, počkej. Komu můžeš dát kolo? A ty zmije jsou tady, že jo, čete? Tam stejně nedohodím, bohužel, no. A ty zmije házejí takový ty flusance, takže nesmím být příliš blízko. Takže to musíme promyslet zase klasicky. Kasíku. Dobrý. Vím, že jsou tam dvě vedle sebe, no. Vím. Tak. Já tam totiž bohužel nedohodím. On je to dost daleko. Musím co nejvíc Pojď, zkus strást to. On jí zabil? Tebe, co jste za hovada teď tady? Co to tady jedete za bomby? Dobrá. Tady dáme Overwatch. Secure that canister.
To jsi vykoupil za film ty hacky, přesně. Tak, Janek půjde sem nahoru a bude tady taky crate. Co oni půjdou k nám, to je jasný. Nebudu střílet, OK. Na pěknou dálku. Vedle, to je jasný, tohle se prakticky nedá trefit. Overwatche jsou tady úplně zbytečný. Stává pasivku, já si to většinou... Au, do prdele. Já si to... Jo, on nám mu dá ránu. Ne, ty vole, uhnul. Ale to je cool. To je cool, jen mít trochu štěstíčka, no. Já si ty pasivky musím znova projít, protože já na ně často zapomínám, Feli. Pomoc? Počkej, já tady teďko něco sbírám týpečku, jo? Vydrž chvilku. Chápeš, loot a tak. 48%. Nechápu. Tečka. To tady budeme do toho střílet všema a nikdo se netrefí. Potřeba někoho takového toho, kdo... To mám, myslím, strásta, ne? Že když... Pomoc týpečkovi, pojďte, čete. Ty vole, to je strašný masér, ty vole! Chceš 28%. Dobře, už vím jak na tebe, Tesíku, prostě od 0 do 20% střílíš jak bůh, cokoliv nad nejsi schopen trefit. Prostě potřebuješ challenge, rozumím tomu, jinak je to nudný. Chápu. Každý to nějak máme, no. Já nesmí tam foukat, takže v budovách, což je pro snajpera úplně ideální. Samozřejmě, tak. To je strasta healu, jak blázen, to už je čtvrtý heal, ty vole. Fakt cool. On the move. Nebo ve smíru, tam je jen sluneční vítr. Ano, tam taky. Tak, tady nebudeme dál postupovat úplně moc. Já si tady spíš takhle čupnu a jak říkám, nikam nespěcháme, tady ta hra nemá timer. Nebudu to rushovat. Kyo, ahojky. Ale nesmíš odstřelit polovinu zdi, to je tam taky průvan. Jo, vidíš, to mě nenapadlo, no. Pardon, já jsem zapomněl, že máš určitý jako specifikace toho, kdy hodláš pracovat. Klasinko, čau. Kluci, proč tady kolem mě pořád lítá taková divnost? Nechcete to někdo? Týpečku, na, vem si to. Proč mi to vracíš? Ach jo, strasno kurva. Jsme přišli o nejlepšího vojáka. Zbláznil se. Zapomněl, že má ty vole svýho tady bota. Když vezmu, že ve starém UFO si vůbec neléčil, tak si se docela posunul. Protože léčení tady, jakmile máš, a UFO taky starým, ale... Prostě potřebuješ nejdřív zbroj a pak léčení, teprve má smysl. Chyl vzpomínky, keď jsem to procházel prvýkrát. My tady roleplayujeme tuhletu hru s chatem, je to docela bžunda. Někdo mi tady koupil předplatný, když jsem tu nebyla, a tak vám někomu děkuju. Můžu to prodat, nemám na jídlo. Ach jo. Ach jo, co jsem komu udělal? Roger that. Trošku to pušnem. Dobrý.
Ano, budem dobíjet. Ty si s tím, co chceš. Hlavně, už mi to nebzučí u hlavy. OK. Moving to position. Locked and loaded. Tak. Dobrý. No problem, boss. Pak dáme sem, že jo? Okay. Whatever you say. Good to go. Tady se nedá vyskočit. Těma oknama? Jsi tak naivně trošku myslel, že jo? Zatažený rolety, asi jo, no. Prosíme, aby nám vojáci přestali užužlávat granáty. Darcio, čau. Když si tady udělám jako dveře. Musím schodit. To občas takhle blbne. Ajajajajaj. Jardo! Vítám vás tady všechny. Schodil jsi mi hru? Prochore, čau, Jardo, děkuji moc krát za raid, Darixi, ahojky. Jsem na Jardu chvilku koukal dneska dopoledne, takže vím, že jste prosím pěkně hráli, že jste hráli Heroesy 3. My tady hrajeme XCOM 2, zmodovaný War of the Chosen, Iron Man a roleplayujeme to tady. Roleplayuje to tady chat, rozjíždí tady svoje vojáky i věci, co se dějou během toho, co třeba nejsme na misi, v naší XCOM bázi, máme na to i speciální roomku, jenom vám ukážu, jak je to tady velký, jo. Tady normálně i pomocí Midjourney, tak dělají nějaký ilustrace a rozjíždí interakce mezi sebou. Tohle je oficiální channel, tady si ještě dokonce komunita jako domlouvá, dávají dokupy nějaký obrázky a takhle. Je to velká pecka. Je to fakt docela cool. Takže paráda. Já to mám klasicky, sklidím si techniku, je mi to jasný. Užijte si D&Dčko, vím to, Ríša mi říkal, takže ať vám to jde. Kdo Game Master je Jardo mimochodem. A Čelouši, čau, vítám tě taky. Tak, Jarda nám to rozbil, ale to nevadí, my to nějak dáme dokupy zase. Naštěstí se to saveuje každý konec kola, takže to by nemělo být žádný problém. Snad. Uvidíme. Ještě jednou se omluvuju za chybičky drobné, ale to půjde. Já jsem Game Master, hrajeme Lovecrafta ze Saltmarše, tak to je cool. Tak se pořádně užijte. Tak. Jdem na to. To mě vlastně u tebe vůbec nepřekvapuje, Jardo. Tak. Musím vám říct, že zatím ta mise jde docela dobře. Lépe, než jsem čekal, jo. Ty to chtěl méně, myslím, jestli se napletl, takže takhle by to mělo být v pohodě, tak mi dejte vědět.
Že je Game Master nebo Lovecraft? Že Jarda, když je Game Master, tak se vybere Lovecraftovskou poetiku. Jarda rovná se Lovecraftovská poetika. Tady jako ne, že on by byl, ale Jardo, promiň. Ale že jich má prostě hodně rád, tak. Dobré. Co my teda uděláme je... Že já to znova zkusím a budu doufat, že to nespadne nějakým způsobem. Tady mám ještě jednu lékárničku, což je dobrý vědět, týpeček sám, když tak má. A já chci rychleji utěk. Napozicujem to tak, že já sem přijdu, tohle vezmu, tady udělám díru, ty vole, a běžíme. Jo. To znamená, znova to zkusím a budu... Tajně doufat, že to nespadne. Jestli to spadne, tak prostě to asi nemůžu dělat, no. Když mi to ukazovalo, že nepřijde o ten cover, ale dobře. Tak jo, trošku to tady demolujem, to se prostě občas stává. Počkej, a toho já možná dám sem, to je dobrý nápad, ten totiž bude nejrychlejší, si myslím. Tak. Nemůže to na mě spadnout, že ne? V Metaliku čau, Xivanxi, ahojky. Teď tam mají francouzský okno, no teď je tam zase průvan, Tesíku, já vím, no. Já vím. Done. Šmaria, už to tady na nás padá. Už to tady na nás padá. Tak. Nápad je, že tenhle pičus sem dojde. Co to tady ukazuje? Jo, dobrý. Vezme lahvičku. Article secure. Tady jo, okej, okay, do prdele. No signs of radioactivity, no significant energy signatures of any kind. Whatever it is, it's safe to handle. We've confirmed acquisition of the sample. Moty, čau, čau. První demolice, to jsou extrémní představy. Ano, ano, já tam takový jako specifický názor. No a teď ten nápad právě geniální byl tenhle, čum tečete. Wop! Tak. Tak ještě jednou, počkejte, já se u toho nesmím dělat ty zvuky. Ha ha ha. Teď já nevím, jestli chci už s ním zdenout, nebo... Co zavolat Ivek hned pod okno? Jo, vidíš, to mě nenapadlo. Já to taky nějak jako hra mi ukazuje, že tam je Ivek, tak jako to nerozporuju, víš? To je takový to... By se měl naučit, viď? Trošku hledat. Ale oni poprvé hned nestřílí, nebo jo? Já myslím, že ne. Snad. Aha, kurva. No. Nějak bych to takhle jako popsal, no. Hele, ale počkej, přes týmovou práci... na Janka bychom to mohli dát. Hele, Tesík půjde dopředu, to je jasný. Ne, počkej, on je docela, on by možná byl na jednu ránu, no. Nevím, ty vole, no. Ne, doběhnu určitě. To oni už neplánuju. Neplánuju Ivek na teďko. Já jenom nevím, jestli oni když přiletí, či když tak můžete poradit, jestli rovnou střílí. Já myslím, že se jenom pozicujou, ne? A někdo dá hlídku, přesně tak. Takže to si myslím, že když já velice chytře...
Tady udělám zátah, tak si myslím, že jsme v pohodě. High ground se přeceňuje. Anakin Skywalker, Mustafar. 19 let, to je před, počkej, to je před, teď jsem úplně zmatený, před Yavinem, jasně. Tak, okej, jdeme takhle. Já si myslím, že ještě jednomu z nich vymáčkneme Overwatch, protože máme týmovou práci, teoreticky. Což by mohlo být docela cool a zkusíme je tady normálně jako flanknout, co to půjde. Tady se bojím, jestli něco netrignu, no. Ten doběhne, týpeček doběhne docela daleko. Já si myslím, že ne, já si myslím, že tady už nic nás není. Naštěstí to vypadá, že ne. Jo, ten to zablokuje, ale právě může dát Overwatch. Jasně. Takže půjdeš co nejblíž to jde, Janku. A teďko, protože jste velký kamarádi, tady máme krásný ten Overwatch. A... tady nemám kam dál jít úplně. Tak. Co z toho vyskočí? To je velká otázka. Co z toho vyskočí? OK, to je docela dobrý. Takže se bojíme jenom toho robota. A já nevím, jestli Strásta umí zase hackovat, že by to zkusil ještě jednou, Strástíku, co? Pojď, je před tebou asi milimetr. Ta hra je frustrující hlavně spíš jako těma animacema, mám pocit, jo? Jakože... to je fakt pain, ty vole. Dobré. Takže. Jasně. Tak Janku, tady trošku zariskujem, ale prostě ho jako od... prostě ho jako... no... co to je to ty lovecký instinkty? Já to furt zapomínám. Tohle je ten důvod, proč jsem tu hru koupil, ale nehrál. No, no, no. Naprosto ti rozumím. Tak. Náš klasický sniper. Nejvíc prostě šikmoký člověk, ty vole, tady. 28,9% paráda. Úžasná věc. Já nevím, no. Já nevím, jestli tady vůbec jakoby mám hrát snipery. To čumíš, co? To čumíš, vole. A bum. Tak. Čau, Hendo. No a teď? Jo, žádný cíl. What? On ho nevidí? Tady ho vidí. Takže odsaď by to mohlo jít. Strástičku. Musím mít high ground a sniper a nejlépe výhled bez coveru, děkuju. Já se tě už neptám, jo? Nikdy nedáme přes 50, nikdy. Ale...
Hunter's Instinct, děkuji Zu. Ranger's Captain Description, ranged attacks by ranger against flank enemies deal plus 3 damage. Proto dává takovýhle bomby. Izu, děkuju. Vypnutí, no, určitě teď vypnutí. No a příští kolo už všichni nastoupíme, to by mělo být už cajku. Dobrý, brnění dole. Což je naprosto zásadní. A tady se posuneme sem a... Teď ho vezmeme celýho na náklad, přesně. To je... Tak. A Tesík už může rovnou teda sem. Kdyby vedle, tam bylo naštěstí 100% jediný, kdy ta hra nekecá. Tak. Asi se už můžeš evakuovat, doufám, že jsem to neposral nějak. A já jsem tě tam spíš radši měl nechat, to byla trošku chyba. Jasně, už žádná madou další, ale to už zvládneme. Už tohle kolo evakuujem všechny. 100%, že na to klikneš, jo, to tady někdo říkal minule, to mi přišlo vtipný, že ta pravděpodobnost není, jak moc střelíte, ale jak moc kliknete na to daný políčko, to mi přišlo fakt vtipný, jak se vyní. To byl ty picking workře? Tak. Čumte, jo. To je taky jeden mod. A vypadá to prej cool, tak sválně. Firebrand is returning to base. Je to tam. Je to tam, čete. Happy as I am to see it gone. Something tells me the aliens won't take this lying down. Nádhera. Pojďte na popisky. Dobrý den, paninko. Potřeboval bych 2 lístky na vlak do Vany pro mě a 1 lístek taky pro moji družku a její vousatou dcerku. Jack Kong. Bude se podávat nějaká svačinka? Ano, prosím, místo v podpalubí, nikoli u okna. Potřebujeme doktora. Pro strástu, čete. Operace intenzivní šašek, ano. Byla to operace intenzivní šašek. Elitní tým, dobře. A elitní tým, dobře. To někdo přepsal, ten plagát. Ten přijde dobrý. To docela šlape. Mouchobici je taky dobrý. To bude tak samozřejmě to jejich squat pak. Jo, já teď budu dělat posádky, to tady musím někde vyzkoumat, jak se to dělá. Elitní elita. Je to tam. Plagáty vám potom k roleplay dám. Není problém. Předám Izuovi a... Tenhle uvážení předávám. The speaker commended loyal citizens today for standing up to those who would abandon our values for those of the old world. The remarks followed a moment of silence for peacekeepers slain by XCOM dissidents. Jedou dobrou propagandu, jedou. Tak, přes Pratala bohužel nevidíme na statistiky, ale týpeček a Janek Šepix prostě největší kombo. Bych chtěl říct, jo. Bohužel podle mě všichni budou hodně pomlácení, protože tam hlavně Tesík podle mě, ten už se podle mě nikdy nezvedne. Dobrý ty vole. To ještě jsem teda vůbec nečekal, 8 dnů je docela málo.
17 zabitých za jednu misi, dobrá řežba. Jo no. Zvedneš, to vypadá dobře, hele. A zároveň jsi povýšen. Janek Šepix si to teda dost zaslouží. A pratala můžeme vylepšit. Jasně, to buď to někoho přitáhnu k sobě, nebo se já přitáhnu k někomu. Čete, co byste dali? Jedničky je hněv, přitáhni se kotvou k humanoidnímu nepříteli a proveď útok trhač, anebo dvojky zamíření. Přesáku. Druhý výstřel ve stejném tahu má plus 10 větší šanci na kritický zásah, pokud se střílí na stejného nepřítele, má navíc plus 10. Dvojky, že jo? OK. Zvládli jsme to. Jo, jo, jo. Zvládli jsme to bez úmrtí, což je cool. Okay. Tak dvojky. Je to tam. Interní oběžník z HR, píše Fel. Vzhledem k reportu s posledními se budete v následujících 2 týdnech na vojenských cvičeních provádět nácvik stran. Pro pamětníky budeme používat archaické cvičení Senosláma. Pochodová cvičení budou každý den od 8 do 11.30, druhé cvičení pak bude začínat ve 13.30 a pokračovat do 18.00. Toto cvičení jsou povinná pro všechny vojáky XCOMu. Jejich neplnění nebo neabsolvování bude tvrdě trestáno. Nemůžeme před enzáky vypadat jako banda trotlů, která neumí poznat světové strany. Teda strany jenom, pardon. Kevine, čau a Vavasko, děkuji za follow. Mám se skvěle. Hrozně mě baví ta hra, i když je teda těžká, ale... Teď zrovna si přišel ve chvíli, kdy jsem dal jednu hrozně těžkou misi, takže dobrý. Je to divný vidět v češtině? A ta čeština je docela dobrá. Na pár detailů, jako třeba operace intenzivní šašek. To je docela poho. Shadow Phantom Power, čau. Now that we've recovered the apparent product of the Black Site facility, I imagine it will take considerable time and resources to uncover the true purpose of this substance. I will begin preparations for a complete analysis immediately, Commander. Tak. Máme mezemské šifrování, výzkum Edenčen. Na rozdíl od běžných šifrovacích metod, se kterými se setkáme u pozemských datových center, se zdá, že mimozemštěné používají pokročilou matici s mechanickým i biologickým kódem kombinovanou s nějakou formou psionického rušení. Myšlenka odkrytí nejkomplexnějších mimozemských kódů je zajímavá, ale současně strašidelná, rozumím. Seen the inner workings of the Black Site facility. The outcome is perhaps even more troubling than I had expected. It is clear the aliens have undertaken a gruesome task. I will leave this matter for you to investigate, Commander. Tak jo, máme zásoby. Jdeme na to. New objective added. Jasně. The aliens are relaying a form of encryption beyond anything we've ever encountered, much less theorized. We'll have to find a means of breaking the code, but I expect... Boj se na psychice tohoto vojáka vybral svou daň. Mental fatigue starts to impact our soldiers' tactical effectiveness when they don't have a chance to rest. Strasta se nám úplně zhroutil. We should give them a few days off to recover if we can manage it. Ne, Strasta, prostě ty vole, budeš fakt full time. Ne, jako prostě víkendy jedem. Jedem, makam. Boj se na psychice tohoto vojáka vybral svou daň, dokud se na Avenger dostatečně odpočinek nebude k dispozici pro žádný výsledek, jasně. The aliens offered up miracle cures and they weren't lying. Death does cure all ailments. Jasně. Názvy akcí nechává vedení náhodně vyjíždět chatem GPT, je to tak. Je to tak. Byl jsem odhalen, Hendo. Se starícím podvodním vlakem byla skutku excelentní, manželka i vousatá dcerka se mnou, ale nedoletěli. Jak to? Škup, škup. Jednu chvíli seděli obě vedle mě a druhou byli pryč. Zvláštní, nevadí, koupím si nové. Jen škoda toho jednoho lístku, nemusel jsem ho kupovat. Aspoň, že já jsem měl dva. Miloslave, čau. Je to simulant, no. Takže, jestli to správně chápu, tak v ošetřovně...
To je divný, že nemám žádný vojáky s negativními vlastnostmi. Nebo je to tak, že když jsou postřelení, tak je nemůžu léčit? Jako třeba ze strásti dostat pryč ten strach z těch vyvolených. Mrkneme, jo. Leží jich tam trošku, no, ale to si nevšímejte, to je pomluva. Oni tam jenom tam leží ve skutečnosti jenom jeden, Janku, a ostatní tam leží jenom, aby se ten jeden necítil sám. Jo, takzvaný kompars, přesně tak. Takže co my potřebujeme, se mrknout na strástu hlavně. Otřesený 14 dnů, ty krávo, OK. A kde já najdu... Já najdu ty jeho vlastnosti. To on se toho asi zbavil, ne? Tím, že ji prostě jsme sundali, tak... Myslím si, že jo. Rysy vojáka vpravo. Jo, tady dík. A tohle teda můžu dát pryč, to můžu dát pryč, až když bude neotřesený. A nebo to nemůžu dát pryč nikdy. To potřebuji od vás poradit, já totiž nevím. Jako ani na 90% stejně to nestačí, to je hustý. To bych potřeboval fakt poradit, no. Tak. No, toho se dá zbavit jenom v nemocnici. Nemocnici tady mám. Jo, proto se ptám. A nemůžu na to kliknout, nejsou k dispozici žádní vojáci s negativními vlastnostmi. Musí být available. Dobře, takže já musím počkat, až 14 dní vlastně jako vyléčí a potom teprve ho můžu ještě to z ní dostat. OK, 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 OK. A co myslíš, že bys mohl, mi mohl dát rezavý plnovous a dlouhé rezavé vlasy, prosím? Jakoby, že... Jako hrub, jakože jsi je nabarvil, nebo? Potřebuju zatím vědět nějaký roleplay. Že si nebudeš měnit to, kým je? Kluz je důležitá, to je pravda. Vymítání strásty, přesně. Myslím, že to jde, ale teď netuším, jestli nemusíš mít lepší ošetřenou, nebo pokud bude dostupný. Dostupný, OK. Je to na Discordu, tak jdu na to mrknout, dobře. Tady byste viděli, jak my tady roleplayujeme, jo. Cesta lítajícím podvodním vlakem byla skutu, jo, to je tohle. Přicházím do své komnaty, sedám na postel, počkej. Takhle, procházím radními chodbami a měřím do své komnaty. Po cestě procházím kolem zapálených pochodní, zdobných gobelinů a honosných zrcadel. Za okny zapadá slunce, dívám se do zrcadla, jsem to nějaký smutný kašpar. Chybí mi trocha barvy v obličeji. Přicházím do své komnaty, sedám na postel, sedím. To už svítá. Sáhnu do komody, kam jsem ukryl krásné rezavé vousy mojí emperorky, když ji oholili. Wow. Vyhodili je do koše na chodbě a mysleli si, že je tam nechám. Pche, těch vousů je tolik. Začínám si holit hlavu, holím si taky svoje vousy. V komodě mám lepidlo na boty. Chci být jako emperorka. Moje krásná emperorka. Škup, škup. Dobře. Zbláznil se nám, doufám, že jenom, doufám, že to jenom roleplayuješ. jasně, není problém, pokud to máte podpořený roleplayem, tak pro vás udělám první poslední. To znamená, strásta už nevypadá, jak vypadal. Dlouhé vlasy. A nejsou ještě další, ty vole? Wo. Nejsou. To dává takhle. Barva vlasů zrs. A fousy si chtěl větší. Ok. To je tady. A nemůžeš mě a strástovi dát klaunské malování na obličej?
Já nevím, jestli to jde. To asi bude nějaký mod, hádám zase. Vyhovada. Ne, tím to neumím, ale možná jo. Obličejová malba, jo, počkej. Co? Navrhuju tady, mám jednoho klauníčka, takovýho miláčka. A to je všechno. Jo, tak toto potřebujeme. OK. Ty vole, tam se bláznili jednotky XCOMu. Ty vole, strasta. Už není co býval, no. No do prdele. Jdeš do toho taky, Emperore? Emperorko? Nebo ne? Mám tě tady nakliklýho. Pojď. Dík, Izu. A teď si promiň, že jsem koukal na Izula. Mám nějak vycvičený oči na mody víc. Tak to neber prosím zle. Jistě. Shit. Taková hezká holka to bývala. Taková hezká holka to bývala. Pičo. Já být teda alien, tak asi normálně odletím. Tohle vidět. Co to tady zaklouní? Vůbec nevím, co se tady děje, trochu puchu. Vůbec. Už to není vůbec z mých, jako, už to ne, vůbec nekontroluju. Já už jsem zvykl na to při přehlížení za ty roky. Promiň. Musíme na pivo. Si ti, jako, omluvím tím, že ti pozvu na Eilika, co? Ty jsi v Německu, veď furt. Ten riskuje, že si ho kolegové spletou s alienem. Jako jo, no. Tak. Potřeboval bych, čete, zásadní věc, a to je, že Halo XCOMu se rozlíhá tlampač. Teda zvuk z tlampače, tak. Vojáci XCOMu, máme pro vás úžasnou věc. Našli jsme nový implantát, podle všeho, samozřejmě nevíme jistě, ale dodává vůli, pokud třeba prokrastinujete, nebo se vám nikdy nepodařilo vstát dřív než v 10 hodin ráno, případně třeba i netrefit aliena. Máme jeden implantát, samozřejmě dejte vědět, kdo by o něj měl zájem, a pak udělá naše rada výběrko a ten, kdo to vyhraje, dostane implantát. Jak říkáme, za vedlejší účinky neručíme, a kdyby náhodou byly nějaké problematické, tak vaše chyba. A aplikuje se to análně, konec hlášení. Tak. Vůli si schovej pro psionika? Už jsem to řekl. Jsem zde na tu špionáž pro mzáky. Nice. Takže kdo by z vás měl zájem tady z těch vojáků, to znamená Emperor Strasta, teda Emperor ne, ten už má jeden implantát. Ten nemůže sbírat jak Pokémony. Strasta, týpeček, trochu puchu, Janek, Tesík, Lalight, Šorvech, Adelka, Matesátor, Prochor, Andarist, Blbor a Ridget. A Janku, jo, motná hratelnou ještěrku mám, jenom čekám, až dostaneme jednoho prvního vojáka a hned ho měním v ještěrku. Jenom se to zatím nepostěstilo. Čikune, čau. Blborovi. Kušrotu má rád čokoliv technického, ale je to jen kušrotu, zatím jo, no. Já to nechci. Beru všechno. Jsem feťák a lempl. Tak jo, Prochor. Jestli mi to může pomstit Malešice, tak beru, OK. Takže Prochor, Ridget. Já čekám na vojáka, taky se chci přidat, je mi to jasný, Kevine. Oni stojí dost peněz, takže zatím ještě bohužel, ale teď si točit ty nějakou misi lehkou, když tak, tak bych chtěl tam dát nováčky. Dobré, v tom případě tam hoďte prosím vás modi rychlou anketku. Čet se teď stane samozřejmě radou XCOMu. Chtěl bych tam Blbora, ten byl zvolen, i když nechtěl, to se tak občas stává ve světě a v životě, je krutý ten život, takže Blbor byl zvolen, i když hrozně řval, že ne. Pak bych tam chtěl Prochora a pak bych tam chtěl Ridgeta.
A důvody jsou, že jestli to správně chápu, tak jak to tady bylo. Ridget pomstí Malešice, to je náš zahrádkář. Prochor je prostě debil a totální prokrastinátor, tak ho to možná trochu hypne a na Blbora bychom vlastně tím udělali jenom takový jako prank. Ludvík podává stížnost vedení na ty jejich čipy. Neví, co Emperorka a Strasta vedle v pokoji dělají, to, že se mu po nocích třásl stolek z televizí ještě přežil, ale to, že mu kvůli tomu čipu Emperorka přepíná programy, už ho začíná dost srát. To je vtipný. Tak, kdo si to odskáče? Můžete hlasovat, čete. Pojďte do toho. Klasický svinočet. Blbor, který to nechtěl, zatím vede. Chudák blbor. To vypadá, že to dostane. Já se na to můžu vys... To si říkáte, kolegové. Ale jakoby na to by docela dost velká schoda. 21 hlasů, zatímco pro Prochora a Ridgeta po 5. I love democracy. Kvěle, taky se moc těším a čekám na příležitost. Dejte když tak jedničky do chatu. Kdo tady čekáte a na možnost mít jednotku a zároveň jste ochotní roleplayovat? Já bych věděl, jak velký je přetlak. Já hádám, že bude velký, no. 4 lidi, to není moc. To je ještě docela dobrý. 6 lidí, OK. 7. Nevyzkoušená technika aplikovaná análně velikosti malého balíčku. Blbory, jasná volba. Nevím, o co go, stačí Čikune, když tak se chvilku koukat a teoreticky se můžeš tak zeptat na konkrétní věc, ať to tady nemusím vysvětlovat všechno, protože nevím, kde začít, to bych třeba začal i v tom, jakože, víš jak, nevím, o co go, takže bych třeba mohl vysvětlovat, co to je počítač, nebo já nevím, co to je streaming, to si dělám trošičku legraci, jo. Ale teď se na konkrétní věci a modi nebo tady lidi v chatu ti když tak odpoví. Ale roleplayujem XCOM 2, tak dohromady spolu a je to celá dost prdel. No, tohle už nikdo neotočí. Blbor 30 hlasů, Prochor 5, Ridget 8, jenom jako z úcty k demokracii čekám, ale... Blbore, nemáš se čeho bát, mě to rvali nosem a šlo to celkem přežít. A co jsem slyšela, tak ta tvoje implantace bude celkem prdel. Tak, Blbor dostane čip. Můžeš si vymyslet, Blbore, co s tebou ten čip udělá. To je zase jako další, že jo, input do roleplaye. Můžeš to vzít do hry, nemusíš, to na tobě. Ale je to super v tomhle, no. Tak. Trošku budem, jak na tebe bude, jak na vás vlastně bude reagovat Andaris, když jste očipovaný. No jo. Plus 9 vůle. Připravte si otvory a jdem na to. Plus je v něm zabudovaný toustovač. Jo. Tak, to bychom měli. Já tady mám ještě něco na vylepšení zbraně? Ty vole. Poškození z netrefení. To je hustý, ty vole. To ještě využijem pak, ale teď ještě ne. Dobré. Tak. Teď jsem zapomněl. Open Squad Select. Hele, to je, já tomu nerozumím, takže já to teď budu zjišťovat. Možná to spadne, jo, čete. Ne. Nikam nejedeme, to jsem se spletl. Tady totiž někde dělat si ty skvody a já nevím kde. Možná jsem to...